Krásný den, přátelé jihočeských víkendů. Na další díl jsme vyrazili na Jindřichohradecko. Čeká nás krásná naučná stezka. Zaparkovali jsme a vyrážíme z parkoviště u rozhledny u Jakuba. A na konci nás čeká Ďáblova prdel. Na stezce se nachází 11 takovýchto naučných tabulí o přírodě a fauně tady kolem. Cestou po naučné stezce je spousta krásných míst, třeba tyto kaskády rybníků s krásnými balvany, výhledem a dneska i krásným sluníčkem. Nedávná kůrovcová kalamita a polomy odkryly řadu kamenných útvarů tady v regionu, takže je na co koukat a obdivovat. A stezka vede z kopce do kopce, takže se trošku zadecháte. Po 2 kilometrech od parkoviště po krásné přírodní stezce jsme u skalního útvaru Ďáblova prdel. Další díl jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát z Jindřichohradecka nedaleko Kunžaku Ďáblova prdel. Takže neseďte doma a vyražte na další jihočeský víkend. Mějte se krásně.